fakt nikdo není. Tady se akorát vále ožralý spací pice. Ty! Ožralo jeden ožralý! Hoši, výhoda manželství spočívá v tom, že si můžeš zašukat, když se ti nechce. Se neozýváš, když jsi doma. Co nehoří? Já jsem komunista, byl jsem komunista a budu komunista. A vstupil jsem bez dětí. No, peníze dostávají že mě naposled. Dva roky po revoluci a Němci se tady proháněli jak za války. Děláte machry, hajzíváte na chodbě. Já tady mám 7. Já mám 8 tam. A jak se to ty kurvy žluté nevěděli, že má cihelnu?